let it begin. Flipping the tables around, we're rising up. It was always within. Let it begin. Tak jo, děti moje milé zlaté, máme tady přesně 31, myslím, že to bylo 31 dní, ne 30 dní, mám to tady nahoře v tom odpočtu, 30 dní, 17 hodin, 31 minut a 42 sekund do prvních závodů, což vám jasně může říct, že ta Anglie, která původně měla být, což bych byla teďka momentálně, by byla 2 týdny do závodu, tak teď jsem momentálně 30 dní do závodu. Tak jsme zrušili, jak jsme se o tom bavili, prostě dává to větší smysl, než prostě to riskovat a nedej bože zůstat pak na letiště, nemoci dostat ani domů, nebo jeho to prostě jako v dietě nechcete zažít, takže toť rozhodnutím takhle padlo. Nebudu říkat, že jsem z toho nebyla trochu smutná, nebo že nějaká slza neukápla, nebo bylo to jako, že už jste tak prostě jako blízko a najednou to zase odskočí o další 2 týdny. Mentálně se prostě nepodat tomu, jako že je to ježíš další 2 týdny, protože jakmile dostanete ten první závod a budete mít ten první závod, tak prostě to už pojede, to už je vlak, ale do toho prvního závodu to z mojí zkušenosti bývá většinou takový prostě nejistější, takže Anglie se zrušila a tím pádem, že se zrušila, tak jsme strojem dali, protože to můžeme dovolit a jsme v té fázi, tak jsme dali diet break, což v překladu znamená prostě nějaká určitá pauza od diety, vystoupení z deficitu, takže posledních nějakých asi 10-14 dní, nevím, tak jsem vlastně byla jako v hodně nízkém deficitu, prostě kardio, co jsem měla pro představu, jenom kardio, co jsem měla na den, tak jsem měla to množství, co jsem měla na den, tak jsem teďka měla na celý týden. Takže absolutní prostě skoro 0 kardia a to je jedna věc a druhá věc, že příjem šel tak nějak cca momentální udržovací a cítila jsem se hrozně fajn a strašně mi to pomohlo. Nicméně od včera už jsme teďka zase zpátky. A zpátky tam je kardio není tak vysoký, jako bylo nejvyšší v této přípravě, je tak někde v polovině toho, co bylo nejvyšší, takže furt je to takový, že furt se to dá, takže za to jsem ráda, uvidíme, předpokládám, že bude pravděpodobně ještě se třeba zvyšovat nebo se bude ubírat příjem, protože ten příjem taky není úplně nejnižší, jaký jsem měla, ale není ani ten vyšší, co jsem měla v diet breaku. Takže je to všechno takový něco v polovině, předtím to bylo tady vysoko kardio, nízko příjem a pak se to všechno prostě otočilo a teďka je to takový někde tady. Takže toť momentální režim a je to cítit, to nižší procento tuku je cítit, ale dá se to. No a včera, co se ještě stalo, ježiš, já jsem to měla takovou radost, jsem měla ráno posing s Rení a úplně mi změnila zadní pózu. Moje zadní póza. Já jsem na to koukala a já jenom jí říkám, that's me? Jak je, how, ta ženská je prostě neskutečná a i když ten posing samozřejmě je náročný, vyčerpává vás, je to prostě jak další trénink a ještě když s ním musím dělat ty check-iny několikrát týdně, tak je to jako, že jste něčemu prostě zavázaný a prostě, i kdyby se vám nechtělo, tak vy musíte prostě ten posing udělat. Takže je to něco, co mě momentálně drží tak jako in check a tohle to mi udělalo teda mega radost. Takže odpočítáváme poslední 4 týdny a vlastně já si neříkám, že to jsou 4 týdny, já si říkám, že prostě je to za 3 týdny mi začíná peak week, ten poslední týden do závodu, což zní líp, než máš ještě měsíc, takže jo, toliko k tomu a dneska fakt včera jsem měla úplně velký high, jako energie a všechno, úplně prostě high a dneska úplně se to propadlo v totální větší low, takhle to řeknu, takže fakt to cítím, půjdu si teďka na chvilku odpočinout a pak půjdu dodělat práci, kterou pravděpodobně dodělávat ještě později večera, teďka fakt potřebuji lehnout, takže
toliko k updateu. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick, yeah. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Okay, I'ma hit for 20 off a laptop. In a Zoom meeting, making money is my backdrop. Ballpoint base hit harder than a slap shot. Flew out my baby, told her rub me like I'm Epcot. Whoa, whoa, I've been doing road on the go, go. Get a bag and flip it, that's for sure. If it's show, that was never talk about nothing. Turn it down and go get you some money. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Eyes on the money, my brothers got my back. Streets moving funny, so I been holding strap. Not playing defense, we been on the attack. Plotting and scheming, how we gon' get it back. Designer all on you, but you can't buy the swag. No Miris, those foo-foo, I can see the tag. You can bet if I spend in this, cause I get it back. I'm 5G, your dollar, I can see the lag. All I ever wanted was to have it all. Got close, never froze, had to risk it all. As a little boy, I wish I was a little tall. Never made the league, I find other ways to let me ball. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Turn a 10 piece to a 20 quick. I got money busting out the money clip. Make a call and hit another lick. Someone get the money counter, I can keep on thumbing it. Já vám přísám, že teďka jsem měla asi nejhorší trénink, nebo respektive nohy. A já vůbec ani nevím, jak jsem se přes něj dostala. Já prostě vůbec, jako kdybyste si představili prázdnou nádrž v autě, nebo prostě, že tam má jako jenom prostě tohle, takhle jako paliva, a vy byste dodělali to palivo a teď byste prostě ještě pušovali na tu prázdnou nádrž. To je fakt jako, asi k ničemu jinému bych to teďka nepřirovnala. A co bylo úžasné, bylo, že já jsem přišla na parkoviště, sedla jsem do toho auta a zapla jsem, otočila jsem klíčkem a normálně tam hrálo Radio Spin, který většinou tam poslouchám, a hrála tam písnička od Kaliho, Než světla zhasnou. A zrovna jsem to zapla, fakt já jsem byla tak prostě vyčerpaná a unavená, že já jsem, jak jsem otočila tím klíčkem, tak zrovna ta věta, co tam skočila, tak tam byla, myslím, že to nějak, nemůžeš si užít výhru, když si nezažil ten fight. Spadnul si na dno, abys pak mohl vstát, než světla zhasnou, všichni mě budou znát, nebo něco takového, nějak tak já neznám jí zas tak dlouho, ale prostě absolutně mě to v tu chvíli hrozně vehnalo slzy do očí. Kdo mě zná, tak víte, že já na náhody nevěřím. A nevím, bylo to hrozně hezké, jak jsem se štěstím rozbrečela, protože prostě vím, že v tomhle celém nejsem sama. A vím, že to bude všechno stát za to. Prostě jsou těžký dny, kdy musíme sakra buttercup a pak přijde zase ty lepší dny. Takže teď už najíst, odpočívat a zítra den volna. Já jsem si teď dělala posing, respektive projížděla jsem si svoji rutinu, kterou tak musím dneska poslat trený. A říkala jsem si, já už jsem
strašně dlouho nevytáhla plavky, vlastně od února, co mi přišly. A poprvé jsem se viděla vlastně celkem blízko závodní formě a v plavkách. Já mám takovou radost. Jsou to krásný a prostě všechno zapadá. Ach jo. Já jsem vůbec nevěděla, jak to totiž na mě bude vypadat, když prostě vy vypadáte jinak, tak jak prostě na vás ty plavky budou vypadat, když prostě jste víc lín. Je to dobrý, lidi. Je to dobrý. Tak jo, myslím, že čas na malý prep update, protože máme aktuálně nějakých 19 dní do Evels. A můžu vám říct, Evels bylo v plánu tak jakože možná podle toho, jak dopadnou ty závody v Anglii. Nicméně tím, že ty závody v Anglii jsme museli zrušit kvůli všem letům a kvůli všemu, co se prostě v Anglii na letištích a tak děje, tak prostě nestálo by to za ten stres. A Evels je 20 minut od baráku, kde bydlím. Takže to bude o to jako méně stresu z tohohle pohledu, na druhou stranu o to víc stresu pro mě, protože po 3 letech domácí publikum, prostě obrovská show, na kterou jsem popravdě jít nechtěla, protože jsem se bála, že na to nemám a je to hrozná výzva. Je to pro mě strašná výzva a vůbec nevím, co přijde, co čekat, co nečekat. Nevím, jsem nebyla schopná spát tím, jaký bylo počasí, že bylo tak nějakých 38 stupňů nebo prostě něco úplně šíleného. Teď zase je prostě 15, jo, tak come on. Já jsem nebyla schopná ani usnout, jako já jsem usla třeba v 10, probudila jsem se ve 12, pak jsem celou dobu byla vzhůru až do 5, spala jsem do 6 a v 7 jsem vstávala. Takže jako s tady tím režimem a chodit na tréninky a ještě v těch tréninkách prostě tak necítila, já jsem se fakt cítila a vypadala jak prostě vak vody, protože samozřejmě to tělo bude držet vodu. A byla jsem z toho úplně, všechno, co jsem měla udělat, jsem udělala, ale byla jsem z toho úplně vydeptaná, samozřejmě. A část mě měla prostě v tu chvíli chuť skončit, vykašlat se na to, že prostě odložit všechno, protože to přece nemůžu stihnout, že vypadám takhle. A psala jsem to všechno Trojovi, řekla jsem mu to a on mi řekl, dobře, tak potřebujeme být trošku chytrý v tomhletom a není to vždycky prostě pušovat víc, ale pušovat chytřejc. Takže poprvé za tady tu přípravu mi, jo, ještě jsme zvyšovali kroky vlastně. Takže možná i myslím, že to je hlavní jako z důvodu, proč jsem byla taková ble a taková prázdná, měkká a tady to všechno. Udělali jsme vlastně změnu včera, že kroky místo 13 000, tak mi spadly na 6 000. Do toho tak jídlo, tak se mi zvýšilo o nějakých, nevím, 400 kalorií. Neměla jsem včera kardio, nebo nesměla jsem dělat kardio, jenom jsem si šla na nohy a pak jsem měla celý den prostě zbytek dne odpočívat. Takže po tady tom všem, já jsem se ráno probudila a já jsem byla plná, tvrdá, vyrýsovanější za jeden den. Prostě já fakt miluju tady to slova, miluju tady ten proces a miluju tady ty změny, když už jste v té fázi, že prostě se vám začnou dít takovéhle změny. Takže všechno je zpátky tam, kde má být. Pokračujeme dál. Nic nekončí. Naopak. Jo, to je takový momentální update. Takže z dnešního check-inu mám velkou radost. A mám velkou radost, jak tady ten den prostě pomohl. Takže dalších 19 dní, cokoliv se stane, prostě to se tak stát má a já vím, že dělám maximum, takže teď se jdu sebrat, jdu na kardio a jdu si celou tady tu přípravu, celý tady ten úžasný proces sakra užít.
They got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression, it's all that I wanted. The phone and affection, I summon and dub it. Why you be all on my line about nothing? Why won't you go get you $1 or something? Don't hang with a who line for nothing. I see that we different, you riding, I double. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust it. I talked to a shorty, she bagging the bucket.